Čau, já jsem připadám, vítám vás u dalšího videa, dneska jsme se starčou. Ahoj. A mám, vítáme vás u 51. dílu z Minecraftu a podívejte se. Dneska jsme s Terezou cestovali 3,5 hodiny a podívejte se, co jsme objevili. Já jim to zvedu. Nový svět. A budeme teď na cestách přímo 6 dílů. Nebo nějak tak, nebo prostě teď budeme hodně dlouho na cestách, takže dneska první den na cestách, my se teda chtěli jít do džungle. Ale to se zastavíme až na konci. A tady je obchodník. My jsme ji přešli, protože jsme byli v džungli v minule, ale to půjdeme až do příštího, v příštím díle. Půjdeme zase dál a potom dalším díle půjdeme zase dál a potom se nějak postupně budeme vracet a do džungle půjdeme úplně až na konci. A máte tady strašně nádherný, třeba ty lucerny, to beru domů prostě. Já si budu svítit tím na cestu tou jednou lucernou. Tady je nějaký vzácný kostlivec, ty vole. Jo, tady jsou takovýhle kostlivci, no. I králíci tady jsou jiný. Tady, tady má truhlu, to vnímá. Sněhový vločky, teda koule a chleby. Ty se budou teď hodit. Mi ten debil dal zpomalení, no. Čuráky. Takže lidi to tak pro tady tu vesnici. Ty vole, těch tu je. Ty vole, čo? Uka. No ty vole. To jsou dva spolu. Sorač. Ty už tady, po nás stálí, čum na něj. Je! Zabij ho. Je mrtvej. Sorač. Nebouchej hlavně to mě, prosím, mám jedna... Mně se zamlouvá těhotný dům, tehle lidi. Ano. Těhotný golem. Dům 2, ne, ty vole. Golem už tady chodí. Tady je už ale dement. Tak mu tady seberu koule chleby. Jo. Hele, mám šíp zpomalení. Jo. No. Tak lidi, jdu zase vykonávat mistrovské dílo. Těhotný dům 2, ty vole. Tak ty jsi debil. Tady kluci golemský už tady zachraňují. Jsou šikovní. Myslíš, jo? No. Takže lidi jsme v nové vesnici, že tak jakože vezmete. Tvoje jdí chrápat, ty kukuty. No a do píči. Ty vole, tady je voda. Tady se nezapomeň zase vyvraždit celou vesnici. No já se bojím jenom golema. Lidi, my jsme tu, my takže v džungli budeme až na, úplně na konci. Píče. Nemáme to ani přesně udělané, takže to musím zničit. Já to, tyvo, jsem mám zničil ty vole u iglu, kokotů. Tak, uděláme to nějak, nějaký debo tam spad dolů. Tyk. Lidi, napište nám, kam byste chtěli, aby jsme našli nějaký biom. Tady se s potěžením něco najde. Lidi, jsme fakt hodně daleko od domu, takže... mám plán do 60. dílu, bychom se ani nemuseli vracet domů, kdyby vás ten tak jako... Jako třeba se nám tady bude líbit a už tady budeme navždycky. Nažer se. Tady na mě čumí jak vyvoraná kráva. Jo. Protože teď se... Já na ní, no, můžu tady zůstat navždycky, Teresa. Nažer se, zdechneš. Tady. Jo, a se nažeru, neboj. Teď jsem si udělala styk. To si děláš. Ty jsi susrala, ty jsem si neusrala, já ty dobytku jeden. Ty mi tady mlátíš ty jedna štiko. Dívej. Tady zase, jo, zase se rozjíždí. Tady, už to lidi zase. Díl 50 a tady se rozjíždí, ty vole. Teda 51 vlastně už. Lidi. Tady zatím vypeču žera. Tak. Tak lidi, mám... Tak jdem se udělat, jak tady vypadá. No ty vole, Terezo, těhoťák 2.
No to mě pojí. Já na to radši nevím. Takže lidi, tady se bude náš druhý těhoťák, proto... A teď bude někde pupek, jo, ještě. Tady se nezapomeň tam plácnout pupek, jo. Takhle bude ve prostřed pupek. Já jsem tady u pána vesničana. Začalo sněžit, takže začal všude chcát u nás. Víš, co je divný, že oni když spí, tak mají otevřený oči. Jo. No, se podívej. A jo. A nebo jenom odpočívat. Tím intestáním. Takhle, že tady máme pupek. Jak Teresa udělala minule. Na rozdíl od tebe, já si peču dřevo, dělám jídlo. Jo, tak vidíš. No, ale ne pro tak, tebe. No, zde z mý kuziny. Tebe tady nějak někdo chruchtá a já mu z toho domorodce nám, udělám nám dům. Lidi, takže druhá, jak se to jmenuje, tivoli. Druhý těhoťák, ale lidi, podívejte se. Hezký to je, zatím to má hezky zachovalý, ale až lidi, my se do toho opustíme s Terezou pořádně, jo. Až se nějaký debil chrápe, jo. Jako moc to hledí... Chrápuje. Pojď moc... sem, pojď si to rozdat, kundo. Pojď. Jako moc to tak jako nemají. Děkuji, abych se rád podělal do lesa, lidi. A chcete něco říct? Našli jsme si nový místo k ubydlení, někde v pouště. Chcete něco říct? Jsme tam našli ty vole kosti. Nějakýho chrochana. Když jsme cestovali s Terezou, asi před 2 hoďkama. Dej Terezo den. Takže my vám to potom později ukážeme. Ty vole, zase není ty skoro, to mě zabije. Kurva, dej den. Nech chcípnou ty kokoci. Já se do lidi tady podívat do našeho lesíčka. Ne. Třeba ten, no. Ty bude tamhle, no nazder. Tady lidi se asi plout na loďce moc nedá, ale třeba to jde jako na tom. Či zkusíme to na ledu plout. Zkus plout. Ty vůli, ty frfol. Já Terezu umístím. Se věc toho, ty vole, ještě na kopu. Co teď najednou s Terezu tak stichla nám? Co? Koňu. Takže lidi, tady máme fakt nádherný hory. Ale lidi, fakt my nevíme, tady jsou kosti nějakého dinosaura potom, až vám to ukážeme. A tam se chceme ubytat zrovna v té rokolince, co jsme chtěli. Ale to fakt plánujeme třeba na těch 100. díl, jo? 120. Můžete mi vysvětlit, co tady dělá chobotnice? Co já vím? Tak chobotnice taky? To jsou jak schody, ten sníh. Tady to, co tady děláš? Kouká na tu chobotnici. Ale lidi, nádherný kraj mají. Kde jsi? Tady dotěžím, vybraku nějaký strom, protože to potřebujeme na ten těhoťák číslo 2. Na polární těhoťák. Že Teresko? Ty vole, ty jsi uzral. Tam jsou ty dementěry, ty se mi sračky. Chcípneš. Nechci, no, můžu se na tebe pojít. Tak jí do prdele, tak jí. No, mám rage. Přijdeš do vesnice a zabiju tě, ty bolesní. Tak lidi, a víte, co je ve větší prdeli, že já už nevím, kudy jdeme. Kudy máme jít, že jo? Tudy mám dřívko a je do prdele. Jo, mám ještě nějaký žrádlo, ale jsem s tím tak jako nakloněn. My mám ještě vařenýho lososa jednoho a to je tak celý, jo. Lidi, takže potom v dalším díle budeme zase v jiný krajině, takže třeba zase nějaká tropika,
ale nevidím to na nějaký tropický bam, vidím to třeba, potřebuji najít svět krávomůrek, aby jsme si mohli přivést jednu domů, aby jsme jeli další miliardu hodin. A tady jsou lední medvědi, že já nepotáhnu jako kreten domů, když můžu jít tam třeba 2000 bloků. Si pro medvědy. Železo. No, bylo na zemi, jsem taky koukal. No, tady je náš těhoťáčok. I zlední. Ale lidi, potom musíme udělat... Každý správný těhoťák musí mít něco samozřejmě na palici. Nějaký... Ty hrucha! Tak, ty mrdy a pojď do mě. Cípne ti máma, debílečku. No ničím. Toho ne, ten je chudák. Chceš, debíčku? No až vyrosl, tak takový chudák nebude, Terezo. No tak. Štěpáne, tady máš dalšího kamaráda medvěda. Kde po mně ten hajzl? Ne, tady chodí, ale ten malinký zase. Takže lidi, máme hotový těhoťák. Ale víš, to je divný, tady no. Je sněhový biom a tady vedle je hned skoro Afrika, jo? Jo. A jo, ty vole, to je prostě takový divný, no. Ale tohle mají hezky, dívej, tady takový. Komínečky, tohle to musí se věnovat našemu novému těhotnému domu. A když nevím, kde je, tak asi... Ty vole, lidi, to je jak... To je, to vám povím, tenhle ten těhoťák. To je taky akce. No lidi, třeba to tady ještě někdy... Tak seznamte se s novým těhotným domem. Ještě teď by měla být nějaká věž, no. A to je takovej polární těhotný dům, ve který ten ještě ani není ani posvátnej lidi. Ten tady... Třeba někdo se tady ubydlí a bude ho tu mít. Náš těhotný dům, ten minulej, ten nikdo nemá. Jo, lidi, takže tady máme tenhle těhotný domeček. Soráč. Ty seš... Ty to je král, proč mi to poplatíš, že ti říkám sorry. Tak. Takže lidi, to bychom tu měli. Takže, tyjo, tak no. Já ještě se porozumím po té vesnici. Co to teda máme, Terezo, co nám zase povíš ty? No to si děláte už prdel, Terezo. Já vím, já jsem tam zaučila do té vody. Chápe, tam ten někdo bydlí a musí do vody, jestli děláte ze mě sen, tak ten někdo kde může bydlat, takže tam má stůl. Tady taky bydlí nějaký lenochod, čekej. A má jídlo. To se nám lidi bude hodit na cestách, protože my jsme jak hadrníci vyšli. Já na rozdíl od tebe jídlo mám. Tenhle ten stůl je hezký. Beru domy. Lidi, prostě my přežíváme prostě jako to, co najdem, to sežerem, takže bude taková divočinka. A potom až do takové, prostě ten 50. ty díly jako 50 něco prostě procestujeme a vrátíme se domů třeba až bude díl 60. Že, Terezo? No ty máš si úplně radost, jde ti to vidět na ksichtě. Vždycky jsme říkali lidi, že pojedeme na výpravu třeba na 10 dílů a za 2 díly jsme byli doma. No teď to takový nebude, ha, proč si nepěstou, když jim třeba brambory jim sem dávat nebudu, jako. Co to ještě porozhlídnu, tady nemá ani golema. Možná to železo odpovídá tomu, co jsi viděla. Taky ty vole lidi nechápu. Prostřed, hele, tady mají sudy nějaký. Sud, a jo, co sudy? Co ty debile, nechytáš ani ryby, to jsi rybář, co? No, hovna. Takže lidi, jak to, to takhle tady to vypadá, no. V příštím díle se lidi sebereme a chtěl si nějakou exotiku, samozřejmě zvon bereme. Ten mám tady fréři, nenechám. Hele, králík taky musíme vzít. A přece jenom tu něco pěstuje. Kyberu, zabavuje se. Lidi, prostě zabavuje se. A udělte si nový videbílci, blbý.
A už běží. Nebo co dělá? Trotl, nevím. To tady mají takový iglů. No jo, no. Ty jo, lidi, takže v dnešní biom byl zimní. Takže jak jsem říkal na konci, až pojedeme... To je hezký. Čum. Lidi, v dalším díle pojedeme s nevím kam a úplně na konci půjdeme v džungl, jo? Takže se na to tady se připrav... Dělá ty Čum! Je ty stromy jsou úplně bílý. To je hustý. Podívejte se. No nic lidi, pro dnešní video to je všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like. A my se s vámi uvidíme u dalšího videa, takže my se s vámi loučíme a ahoj. Ahoj.